Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího webináře iSetOS. Moje jméno je Honza Březina a dnes se budeme věnovat aplikaci Pages. Tento webinář je na přání. A ptali jste se nás, kdy se vyplatí používat aplikace z balíku iWork, což znamená aplikace, které připravil přímo Apple a jsou bezplatně k dispozici pro Maca, pro iPad, pro telefon, a nebo kdy je lepší sáhnout třeba po balíku od Microsoftu, což znamená Microsoft Office, nebo Google aplikace, nebo třeba Open Office v případě Macu. A hodně záleží na tom, s jakými dokumenty budete pracovat, jak nároční jste uživatelé a s kým budete na těch daných dokumentech spolupracovat. Já osobně to mám nastavené tak, že mám Pages, Numbers a Keynote od Apple opravdu rád. Ty aplikace jsou minimalistické, přehledné, jednoduché a mimochodem dostanete je zdarma ke svým Apple produktům. Takže na svoje vlastní dokumenty, které vytvářím jenom já a výsledek typicky klientům buď prezentuju ze svých zařízení, a když je to třeba prezentace, nebo posílám ve formátu PDF, což jsou zejména a knihy a tabulky nebo dokumenty, tak v takovém případě jsou pro mě tyhle ty tři aplikace nejlepší. A v situaci, kdy potřebuji spolupracovat s nějakými kolegy, kteří používají jiné řešení, tak se snažím používat stejné řešení jako oni. Takže Pages umějí načíst dokument z Wordu a umějí dokument Pages vyexportovat do Wordu, ale v obou dvou směrech jsou nějaká omezení. Takže nemáte 100% jistotu, že to, co vidíte v Pages, bude ve Wordu a obráceně. Prostě každá ta aplikace má trošku jinou funkčnost a trochu jinou filozofii. Takže pro situaci, kdy mi pošle někdo Microsoft Word, mám předplacený Microsoft Word, Excel a PowerPoint. A dokonce mám i Open Office na Macu pro případ, že mi někdo pošle dokument přímo v těch Open Office formátech. Když se podíváme na aplikaci Pages samotnou, tak vypadá velmi podobně na všech těch třech platformách. Já vám to tady ukážu například na iPadu, kde upřímně řečeno s Pages pracuju nejčastěji, což je trošku zvláštní. Napsal jsem tady třeba 4 knihy elektronické. A když se podíváme do Pages, tak startujeme logicky otevřením nějakého dokumentu a všechny tři aplikace vzorně spolupracují s iCloudem, protože jak ty aplikace, tak iCloud jsou o Apple. Nedává příliš smysl používat Pages, Numbers a Keynote s Dropboxem nebo s Google Diskem nebo s OneDrivem od Microsoftu. Sice z těchto úložišť můžu importovat a exportovat na ně, ale je to nepohodlné. V případě iCloudu přímo otvírám ty dokumenty, co jsou na iCloudu, přímo s nimi pracuji, jednoduše sdílím, můžu mít třeba ten samý dokument otevřený tady i tady, a to dokonce ještě dřív, než ho pojmenuju a poprvé uložím. No a když řeknu vytvořit nový dokument, já tady kliknu na plusko, tak tady je první za mě z asi největších výhod Pages, a to jsou šablony, které tady Apple připravil. Ne, že by Word neměl šablony, má a hodně se zlepšily, ale jsou takové za mě okoukané a takové hodně technické. Apple to mnohem víc hraje přes emoce, takže ty šablony jsou vizuálně elegantnější, jsou takové jako víc catchy, takové jako chytlavé, a mně osobně se hodně líbí. A co je důležité, máme tady šablony jak klasických dokumentů, tak třeba šablony elektronických knih. A opravdu jsme v Pages napsali celou knihu, třeba Můj podivuhodný život s iPadem, což je knížka, která má 400 stran. A použili jsme předpřipravenou šablonu, napsali jsme v ní knihu a přímo z Pages jsme exportovali do EPUBu, do PDFka a potom s převodem ještě do MOBI. Takže můžete tady vytvořit jak jednoduchý dopis, tak pěkný leták, tak elektronickou knihu. A ty šablony, co jsou tady připravené, jsou velmi hezky udělané, je jich velké množství a jsou plně lokalizované do češtiny. Takže si vyberete šablonu a jsou vlastně dvě možnosti, jak můžete s Pages pracovat. Buď s nimi pracujete jako s klasickým textovým editorem,
Takže si vyberu některou z těch šablon, které jsou textově orientované, a pak pracuji s plovoucím textem, což znamená opravdu odstavec za odstavcem píšu nekonečný dlouhý dokument a bude se mi to chovat jako takový jednodušší Word. Jsou tady věci, jako jsou třeba automatické obsahy, formátování odstavců, stylů a podobně. To všechno tady najdeme a vždycky se to dělá kontextově, takže vidíte, že ten panel mám prázdný a v okamžiku, kdy si vyberu nějaký blok, tak můžu nastavit jeho parametry. Takže teď tady mám třeba nastavení odstavce a vidíte tady všechny parametry pro odstavec a můžu s tím pracovat. A když zvolím obrázek, budu tam mít formátování obrázku, když zvolím tabulku, budu mít formátování tabulky. A vždycky se to ovládá stejně, což je další velký rozdíl proti aplikacím od Microsoftu, kdy každý ten prvek se ovládá trošku jinak, má víc funkcí, takže je těžší se naučit tu aplikaci plně ovládat. A nebo druhá možnost je, když já se tady vrátím a vytvořím nový dokument takového toho letákového stylu, tak můžu Pages používat v zásadě jako takový jednoduchý DTP nástroj. Což znamená, můžu tady dělat nejen jednoduchý text, ale i poměrně komplexní grafiku. Takže když se tady podívám třeba tady na ten leták, tak je vidět, že vypadá elegantně a zároveň jsou tady vlastně prvky, které jsou otočené a orotované a je to kombinace grafiky s textem a s nějakým formátováním. Takže tohle už není situace, kdy bych pracoval s plovoucím textem, ale je to situace, kdy pracuju s jednotlivými objekty a mám tady objekt nadpisu, a mám tady objekt obrázku, mám tady třeba čáru a podobně. A vlastně s tím už nepracuju jako s textovým editorem, ale pracuju s tím jako s nějakým sazečským nástrojem nebo grafickým nástrojem, pokud chcete. A co je velice příjemné na aplikacích od Apple, je, že jsou mezi sebou propojené. Takže vlastně stejnou funkcionalitu, jakou nabízí Pages pro práci s textem, nabízí i Numbers a Keynote. A obráceně v Pages mám stejný luxus práce s tabulkami nebo animací, jako mám v Numbers a v Keynote. Takže ty věci jsou pěkně propojené, fungují na všech platformách a jsou velice přehledné a jednoduché. Takže když se podíváme třeba na ty knihy, já vám tady otevřu knihu o GarageBandu, tak tohle je elektronická kniha, která byla kompletně napsána, vysazená, skorekturována v aplikaci Pages. Nepotřeboval jsem žádný další nástroj a dokonce přímo z Pages můžete svoji hotovou knihu publikovat do iBook Storeu a prodávat přes Apple. Přátelé, díky moc za pozornost, doufám, že jako takové prvotní seznámení to stálo za to. Budou následovat samozřejmě Numbers a Keynote a potom bude následovat živý webinář, v kterém velice rád odpovím na všechny vaše otázky. Mějte se krásně a příště zase naschledanou. Ahoj.